Друзья, на ней освещен, дорогие друзья! Я сейчас знаю, что на ней освещен, то есть страшно сладить слово, когда это закрыто в пулит программу, но, приятели, на ней освещен, я правда дяки вам. Protože my, když vidíme ty vaše rozvářené úsměvy, když vidíme, jak jste v pohodě, odpočatí, teďka paní teda nekouká především, co se němu dního vypadne. Maximálně tak, Dana. Já nevím, jak jsem tady trošku přepřela, tak jsem tady chtěla uslyšela teda něco cinknout. Je teda faktem, jak jsem... Já jsem vlezla pod ten stůl, já jsem myslela, že od teďka dáš znovu tunel Blanka. Ne. Cože? To je trpa. Prostě tě taky tě takhle už čtyřikrát o tom jara nebude. Ale to jsem teda uznám, že byla to dáma každým coulem. Nevážně. Otevříno a tam se rozsvítilo, vstupte. Spolupracujete a právě o tom to je, že ta show je tím nejlepší, protože když vy se bavíte a s námi spolupracujete, tak jsme rádi, že jsou tady lidi, kteří mají rádi travesty show, kteří mají rádi crazy guys, kteří prostě mají rádi život. A za to my vám moc děkujeme. Thank you.
przykowanej. Ale ostaną cyderszku. Nie wiesz, Chryste, to se udziała na Bobaninu. Nic my nie damy, a panu jak raz dobry jedzie do trójcie razy. Ahoj! Ježiš Kriste, tak ja doufám, že jste si spolu s náma zaspívali. No byl jsi skvělý. Teď už to chápu. Ona ta čiča nebo těch medvídkách. Teď už to všechno chápu. A já se bojím jít nahoru. Přátelé, kamarádi, já vám děkuju za to, co jste venku. Ty nekuřáci nevidí, není úplný hovno. Já děkuju. Já jsem teda taky nekuřačka. Takže já se připojuju těm, kteří tady seděli, maximálně se došli vychcat a vrátili se na svoje místo, aby jim to náhodou nikdo nezasek. Nicméně, přátelé, já vám děkuju, že máte tady takovýhle krásný, opravdu přátelský, ale opravdu přátelský vztahy, protože to, co my jsme venku udělali, to klobou dolů, to v životě nikdo v České republice neudělal a já jsem hrozně moc ráda, že jste poslouchali, že jsme udělali to jedno hromadné foto a děkuju moc. To je skvělé. Díky moc! To je báječné. Není místo, aby jsme se čtyřikrát do roka někam vraceli. My se vracíme dvakrát do roka. Ale jsem za váma čtyřikrát. Já už jsem říkala, že si sem stejně odstěhuju. Že si sem tady jako... Já čekám, až nějaká ta poštěvačka dá výpověď. Já tam jim ty své čůča. Akorát, že ty přepážky jsou opravdu dost jako stlačí, ale já si to představím. Nicméně, přátelé, my popojedeme, samozřejmě my popojedeme dál a my zase opět z té české scény se dostaneme úplně nikam jinam. A věřím tomu, že když mi řeknu to jméno, to jsou zase nějaký 80, 90 a je to zahraniční věc Německa. Nejdeme až si moc daleko, že jo, Německo? Ne, odkud ona je? Já nechci být si prostá, já to řeknu to z cizí. Miluji nápovědu. Já jsem blbá, ale nejsem to taková píča. Když řeknu, že z české scény se dostaneme do zahraničí, ty vole, a zprava se ozve, je z ciziny. Chápeš? Dovidě. Děkuji. Ty vole, taky pomůžeš. Máš taky dobrý perly, ale tak dámy a pánové, jedeme dál, samozřejmě za vámi přichází Bonita Jelora a Roxana Primary.
Víte? Já když jsem dala dole si zakouřit, ono je to tady totiž zakázaný, ale já tady budu vždycky všetčí. Proto jsem tam nebyla tak dlouho. Tak jsem zaslechla značku Jakub Blim jenom mimo manželu. Já jako kurva vypadám, ale nejsem. A tak jsem dole zaslechla. Víš, sice si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, ale tak chlastá to pivo se mi hrozně líbí. Jde. Já když jsem procházela zase zpátky, tak jsem zaslechla. Myslíš tu předělanou? Víte, já když jsem se jako teda nechala předělat, tak první, co bylo, tak jsem slyšela od některých svých kolegy, že už to není travesty. Už vlastně v travesty show nemám co dělat. A já jsem teda v tu chvíli skončila, ale strašně mi to chybělo. Tak vlastně jsem začala být taková spíš stand-up kamička, než teda transka. A můžu říct, že teda díky tohohle večeru toho rozhodnutí na netu. Je mi dneska úplně uprdele, že přišlo o 50 lidí mín. Je mi to úplně uprdele. Protože vy jste nejlepší, kam jsem kdy za 20 let přihrával. Myslím, že je úplně jedno, kdo má co mezi nohama. Co teď jsem si teda hrála za pola Facebooku, však mě to jsem neměla dělat. Tam se objevila fotka ze včerejška. Miluju hrozně moment, když... Ne, prosím vás, pokud se se mnou vyfotíte, hrozně ráda se s váma vyfotím, neukazujte mi to potom v tom videu. Jo, většinou jste trošku unavený a pak to je jedno, že to je bez blesku. Takže tam mám 4 brady a hrozně velkou hlavu oproti. Oproti normálním lidem. Na to už seru. A teď tam nějaká holka, která si mě včera přidala na vystoupení, flákla fotku a přidala se mě do přátel po včerejšku. A pod tím, tyhle, co to je, vypadá jak klaun. Já kráva, protože bylo docela dost času, jsem četla ještě ty další statusy. To není klaun. To je ženská. To si děláš prdel, ne? Takhle vošklivou ženskou už jsem dlouho neviděl. Ne, když je to předělanej chlap. Pokračovalo to bohužel. No na to, že to je přeoperovaný chlap, tak vypadá docela dobře. Já mám s tou Aneškou úplně úžasný záležitostí a zkušenost a tu. Tuhle jsem seděla na mítě, tyhle. Ženský, je vás tak přestělá, ale zatleskejte sami sobě, protože máte to v životě pohodně, pohodnější. Já jsem vlastně, ty vole, až ve 32 letech přišla, co to je vaginální mykóza, tyhle. No já jo, už asi 4x. Protože musím chcát v nějaký hospodě na nějaký pochcený hajzli. A teď jsem přišla k té doktorce. A ona mi říká, já mám tady takový úžasný číky. A ty si jako zavedete a v pohodě dotejme. No, nic to bylo. Já do prdele.
mi říká, že to všechno funguje, na každou normální ženskou to funguje, já jsem půjdu do Motola, že mi udělali nějakou zkaženou nebo co. No tak jsem šla po 14 dnech na tu Indu, bohužel je to pravda to, co teď vypráví. Říkám, tady doprka se strašně moc omlouvám a ona si mě teda objednala vždycky jako poslední, jo. Takhle ke mně chodila Helena Ružičková do kadeřnictví, tak musela chodit jako poslední. Že takhle zahulený kadeřnictví jsem šel učinit. Jsem tam přišla, říkám, ty hele, ona ke mně chodí na hlavu, tak já jí tykám a říkám, ty hele, ona mě čítky a jí trvalo. Nejako modelka teda,
Když dneska nějaký debil vystupuje na podpatkách. Učila jsem chodit modelky, jsou úžasný tři dámy, které bych asi vystihla, s kterými jsem se za svou kariéru na Kate Moss, jo. Na tu skoksovanou krávu, to jsem ráda, že to v životě neviděla, prosím tě. Ježiš, prosím tě. Jsou tři úžasné dámy. To jednou stěžení je dáma, které si hrozně moc vážím, protože není kontroverzní jako já, je Naomi Campbell. Tak když ta dá většinu. Jáčko nakupuješ u Vietnamců. U Vietnamců to není Naomi Campbell Barsem, ale Naomi Caramel. A dle toho stradu, který jde až ke mně, cítím, že se s ním navoněná. Neukazuj, nebo ještě se týmu, jak jsi oblečená vše za 35 prosadně. No. Jsem stará, ale dobře vidím. A druhou je dáma, kterou mám hrozně moc ráda, lidi moc jí nemusí, ale je to opravdu dáma, to je Simona Krajnová. A třetí tu si nechám naposled. Jsou takový typický, podle nich, podle těchto třetí dám, jsou typický tři chůze modelek. Už jsme to tady dělali. Já mám pocit, že jste úplně úžasný, ale holky nahoře všechny říkali, a ještě jsou takový jejich míň, nejsou moc rozjetý. Někomu přišla zpráva. Zpráva na Facebooku, veš? Zvuk moc známe. OK. Naomi Campbell má velmi typický styl chůze. A to tak, že má kozy v Jirkově a prdel má prdě. Dámy a pánové. A podle toho, jak budete reagovat, my budeme přidávat vystoupení dneska. Dneska jsme to zaplatili do 6 do dnešku. From United States, from America. Pro hodně odbarvení blondýny je to daleko. Ladies and gentlemen, welcome to the star of the modeling show of the universe. Nevím, co jsem říkala, dobře to stává. Ladies and gentlemen, welcome to Grand Star, Naomi Campbell. Dobrý jste. Vlastně to tady. Dáma, která to trošku nepochopila, je z České republiky. Tím se hodně vysvětluje. Která má kozy v břicho, je prdel v duchcovi. Dámy a pánové, Simona Krajnová. Sejdeme se na koště. Dámy a pánové,
Agáta a Nikola Prachařová. Ani část nepočítal. Thank you.
Většina mých homosexuálních kamarádů má lepší mateřský pudy, než kde jaká kráda, která porodí tři děti a zakutuje do hodiny. A vy jste jenom důkaz toho, že tady jsou lidi, kteří jsme se prohlubili, mají nás rádi. Kdyby náhodou na někoho to bylo zase moc, tyhle by přišel e-mail, Zirko. Máme ho tady. A to se na co těším. Přišlo to vlastně Vájet, protože je ředitelka souboru. Vážená paní v závorce, pane. To už by mě nasralo. Vlastovat. Ve svých bezmála 64 letech jsem společně s kolegyněmi z... Nebudu číst název toho obchodu, protože ten obchod je tady. Šla na vaše vystoupení. Předpokládám, že stejně jako já, jste vy i kulturně vzdělaný člověk. Očekávala jsem, že bezmála za 200 korun vstupného se budu opravdu bavit. Vidíš, kráva, asi mě následuje. Bohužel se tak nestalo. Bavila jsem se do té doby, než přišel, a to mě nasral, ten předělaný. Jeho slovník mě nejenom, že jako ženu zostudil, ale naopak velmi urazil. Dělat si takovou legraci v závorce nemístnou mě nejenom jako ženu uráží. A teď je tady nějaký slovo, který jsme v souboru asi 14 dní nad tím irituje. Paní asi angličtinářka. A teď pozor. A teď si to hodně posteru. Přijdu koncem září znova. A budu čekat, že zjednáte nápravu. Pokud se neshledám s nápravou, budu požadovat vrácení vstupného v plné výši, nejenom za zářijovní vystoupení, ale i za to předešlé. Ráda bych vzkázala paní prodavačce z Lidlu. Běž do Národního divadla. Že jsem si to teď celý nemyslela. To je dobrá, co? Ok. To je totiž papír, který jsem našla v zákulisí. Tady asi něco před náma muselo by to být hodně zajímavý. Tady má někdo scénář, pak vám to dám, abyste viděli, že jsem že jako nekecám. Asi tady před náma měli zkaz nějaký komunisti.
Bod číslo 1. Červení občané. Co to tady bydlí? Bod číslo 2. Modrý občané. Příchod starosty. Potom důlík. Potom ředitelé. 3 a 2. Přineste malý stojánek do první řady. Zastupitelé žlutý, možná přijdou i modrý. Druhá řada, když po 10. nepřijdou zelený, vysedte se na to. Dámy a pánové, krásný dobrý večer, neděle druhé části. A já bych vám se teďko pozvala hrozně ráda na vaše čísla, až se z toho tak se... Koho? Jo, je chudák, už tam čeká zase podobně. Obrovský potlesk pro něj. Víte, minule se kvůli mě o půl hodiny protáhlo, musela jsem to zaplatit ze svýho, je mi to úplně obdobné. Dneska to dělám opravdu ráda. Dámy a pánové, úžasná, skvělá, jedinečná dáma, kterou takhle hubenou a takhle vysokou v životě neuvidíte. Dáma, která má trošku problém s tělem jako já, ale je asi o 40 let mladší. Dáma, která se jmenuje paní Eva Poslečná, vlastně hlediště. To je pilarová hoř. My jsme úplný zoofilčí. A už jsou paleze. Dámy a pánové, slečna Eva. Fajn!